Valašské ekocentrum meziříčských ochránců přírody získalo významné ocenění. Plaketu Ukázková přírodní zahrada. A to teprve jako druzí ve Zlínském kraji. Na úpravě zahrady pracovali zaměstnanci Valašského ekocentra a dobrovolníci z řad dětí, mládeže i dospělých více než 3 roky. Slavnostní otevření zahrady se uskuteční 7. června v 10 hodin 15 minut v rámci celostátní akce Víkend otevřených zahrad. Svět her a poznání vrtule v budově bývalé Krásenské radnice ve Valašském Meziříčí se po více než 2měsíční přestávce způsobené protikoronavirovou karanténou znovu otevřel veřejnosti. Děti i dospělí se mohou přijít pobavit od úterý do neděle vždy od 14 do 18 hodin. Až do konce září je rovněž prodloužená unikátní výstava bratří Formanů Imaginarium v podkroví vrtule.